z vesnici malý loučáci, generál Loudon jede skrz les. Generál Loudon jede skrz vesnici, generál Loudon jede skrz les. Jede skrz vesnici malý loučáci, generál Loudon jede skrz les. Ahoj, ahoj, vítám vás u třetí hry s Henrym Stickmanem. Tentokrát je to Stealing the Diamond. Pět je tu nějaké intro. I hereby declare the Tunisian archaeological exhibit open. OK, to je muzeum s tím diamantem. A máme dvě možnosti, buď to se uvnitř proplížit, nebo tam vrazit. A já tam vrazím. A zkusíme je kopnout. Tak to nevyšlo. OK. Zkusíme jump. I to taky nevyšlo. Tak zkusíme ram. A to už vyšlo. Whoa. We got a breach headed towards the medieval section. Roger that. We're preparing to engage over. Okay. Co si vezmem? Copy. To nevyšlo. Tak palici nějakou. To taky moc nevyšlo. Tak si vezmeme štít. Nic jiného nám nezbývá. OK, zkusíme to tady dát do košíku. Ou. Oh. Tak to teda dáme na kabel. And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. Okay, tady jsou nějaký miniúkoly. Much less dangerous than driving a... Crap. Okay, tohle už je takový GTAčko docela. Zkusíme se zachytit za větev. Wait. OK, to moc nevyšlo. Tak hodíme po něm šutr. No, Johnny! Officer down, repeat, officer down! OK. Zkusíme bublinu. OK, tak funguje. Sir, place your hands where I can see them. Okay, to nevyšlo. Sir, place your hands where I... Zkusíme teda diamant. A o pár stovek kilometrů dál. Agresivej. Musíme to vrátit zpátky na začátek a zkusíme se vnitř proplížit. A jak to uděláme? Tak můžeme vrch a nebo spodek. Já vím, že v posledních dvou hrách byl super ten teleport, tak to zkusíme. Hezky, to fungovalo. Zkusíme pilku neviditelnosti. What?
Je těžké vidět, pokud jste neviditelní, OK. Punch! Falcon punch. OK. To je to vtipný. Uspávadlo. OK, to je vtipný. Zkusíme teda Penny. Zkusíme nejdřív Portal Gun. OK. OK, tohle je vtipný. OK, tady si když tak můžete přečíst. Zatím máme unikátních failů 11. Tak zkusíme skočit. OK, to nefungovalo. Tak, nějaký wire. Použijem. Tak, zkusíme laserový. Hezky. Rozřízlo tě to, nekrvácí. Vezme na to kladívko. Tak. Tak vezmem sír. To byl pohled. What? Why? Seriously? Zkusíme kanon. To se moc nepovedlo. A teda... prknu. And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah. Tak zkusíme... jump. zbraň. Kej, zkusíme... What? OK, tak na něj hodíme ten diamant. Spolehlivě ho to omráčilo. OK, jdem na začátek proplížit se. Měl bych využít ty Faily Jumble Hoppers. To moc nevyšlo. Antigravitační čepka. Máš štěstí, vždycky jsem chtěl vidět vesmír. OK, tak tady zkusíme nějaký laser. Jo, zmenšovací laser. OK. Žížala. Zkusíme likvidifikátor. Jasně, it's fantastically easy to use, jako ty předcházející. Krásný, je z tebe voda! Tak to zkusíme prokopat. Minecraft! Yeah, so apparently there's something in that cake, and you used it to escape, and then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this. Please, shut up. Oh, okay, zkusíme použít tu zbraň. Rychle, přestírej, že jsi dělal srandu. Yeah, so apparently there's something in that cake, zkusíme potom... and used it to escape. And then I got tu bombu. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this one. Please, shut up.
Oh, I just... Okay. Takže nám zbývá, kromě tady Stig Hitlera, je super, tak tady letadílko. Please, shut up. I gotta warn someone. Okay. Zkusíme to proběhnout tudy. Okay. Tak na druhou stranu. Co pak to tu máme? Ale diamant. A dva strážní. Použijeme. Pokéball! Fail. 0 1 1 0 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1
Metroid. To nevyšlo. Tak páčilo. The fuck? Keď je tak super hubičku. Mario! O, úžasný malý pterodaktyl. Okay. Někde na středozápadě. Sir? You might want to come look at this. I'm getting chaos readings at 10.6. It's coming from the museum. My god. It's over 9? Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal. Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation. Máme tu několik možností, tak zkusíme tohle. OK, tohle OK, tohle moc nevyšlo, tak tohle. Hezky. Máme hotovo. Další ending. Epic. Vrátíme se na začátek. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože další faily a endingy... faily tu jsou, endingy už ne. Tak doufám, že jste si to užili. Každopádně těšte se na další díly. Budou ještě dva. Netuším, jak to zhruba bude vycházet, to se teprve uvidí,
Každopádně do té doby se mějte, smějte, usmívejte, dobrou náladu mějte. No a já se rozloučím, takže ahoj.